si myslím, že vám je úplně jasný, co nás dneska čeká. Máme tady hromadu boosterů, novýho setu Stellar Crown a hledáme Squirtla a Bulbasaura. Jdeme na to! Jak jsem říkal, dámy a pánové, máme tady hromadu boosterů z předchozího openingu, kde jsme krekli celý boosterbox a druhá polovina boosterboxu teďka leží přede mnou na stole a pořád je tady šance, že v téhle hromadě je Squirtle anebo Bulbasaur a nutně potřebuju oba dva, takže doufám, že všichni pokébozy, včetně Ashe Ketchuma, se spojili, poslali mi trošku toho štěstíčka z nebe a doufám, že dneska Squirtle nebo Bulbík padne. A pokud i vy chcete otevírat novej set Stellar Crown, nebo prostě chcete otvírat i starší sety, nebo prostě chcete si koupit třeba plyšáka, whatever, tak vy víte, kam máte jít. Vy víte, kam máte jít. Máte jít k nám na Gengar, odkaz máte dole, Gengar.cz, díky za tyhle balíčky a jdeme se podívat, jestli v druhé půlce Stellar Crown Booster Boxu bude Squirtle a nebo bude Bulbasaur. Já se upřímně extrémně těším, až na podzim vyjde reprint 151 v anglické verzi, protože jak víte, hledáme tady Bulbasaura, Squirtla, to jsou Pokémoni ze 151 a budeme si dávat nějaký epický battle na streamech Rip and Ship, kde budeme mít i Stellar Crown, i japonskou 151, i anglickou, i nějaký ETBčka. Prostě celý to dáme kolem 151, hezky tematicky, takže na tohle se extrémně těším. Každopádně Stellar Crown za mě a zajímavý set, baví mě. Musím říct, že paradoxně na to, jak nejsem moc fanoušek Rainbow karet, tak tady ty Rainbow jsou úplně o něčem jiným a musím říct, že mi vlastně vůbec jako kdyby nevadí, naopak se mi docela líbí. Jinak co se týče nadcházejících setů, respektive nadcházejícího setu Raging Bolt, tak už unikly nějaké informace, unikly nějaké karty, které v tomhle setu budou. A mě zajímá, co vy na to. Co vy na to vlastně říkáte? Jak se vám nadcházející set Raging Bolt líbí? Já musím říct, že jsem zvědavý. Už teďka si vždycky dávám takový odstup. Už nejsem tak uspěchaný, co se zhodnocení setu týče. Dřív, když vyšly nějaký první líky, tak jsem si hnedka na ten set udělal názor a pak jsem si připadal jako trouba, když jsem to 100x měnil. Takže teďka jako ke každému novému setu přistupuji s takovým respektem a tak jako hodnotím ho až s nějakým odstupem, jo. Prostě dám si chvilku na čas a až teprve je ten set nějakou dobu venku, tak teprve potom ho nějakým způsobem zhodnotím, protože spoustu setů zraje jako víno a až zpětně člověk docení některé ty arty, jo. Protože třeba, když vycházela Palda Evolve, jako příklad, tak většina lidí byla jako, že cože, co to je ta otřesný set, fuj. A teďka by všichni chtěli otvírat Paldeu, protože proč? Protože tam je nádherný Magikarp. Takže prostě je vždycky dobrý dát si trošičku odstup, chviličku vydržet, než ten set je nějakou dobu na trhu, máme tady Melmetala EXovýho, a teprve potom ten set hodnotit. Tak, druhá půlka boosterboxu je zatím skoupa, ale já tak trochu doufám, že si ty pořádný hity toho Squirtla, toho Bulbíka, šetříme až na Last Pack Magic, protože to by bylo úplně, že Magic. Tak, Azumarill, Dabwool, Fletchinder, Lantern a Karakosta. No, začínám být trošku skeptický, dámy a pánové, začínám být trošičku skeptický, že ten Bulbík a ten Squirtle, ty vole, budou mít fakt ten půlrejt úplně šílený. Uvidíme, už teďka mám takový ten fokus, mám takový ten full fokus, že je prostě potřebuju, máme tady Klinklanka, jach. Už vlastně nechci ani žertovat o tom, že je nevytáhneme, prostě chci je oba dva a dost bylo kecání a jdeme otvírat a jdeme je prostě najít. Právě jsem spustil svoje hunt smysly a jdeme se podívat. Cubone, Milsuri, Glemmiau, Swalot, Mewtwo, Fangoro, Talonflame, Skleněná trumpeta a poslední je Noctowl. Opravdu je v tomhle setu jako Skleněná trumpeta. Jakože glass trumpet. Opravdu tady Skleněná trumpeta. To jako za našich mladých let nic takového jako Skleněná trumpeta nebylo. Nebo si to aspoň nepamatuju. Máme tady Mewtwo. Lily. Oh! No way. No way. Pomaličku. Let's go. Je to tam, dámy a pánové. Bulbasaur. Máme ho tady, dámy a pánové. Já jsem to věděl! Dámy a pánové, tak na prvním streamu, kdy jsme otevřeli 8 boosterboxů a 7 ETBček, nepadnul ani jednou.
a my ho tady stejně vytáhli. Takže dámy a pánové, přivítejte nového člena naší rodinky, kterým je tenhle neuvěřitelně nádherný Bulbasaur. A já jsem to věděl, já jsem to cítil. Dámy a pánové, máme tady Bulbíka, já ho hnedka dám do slivu. Pomaličku, pomaličku. Hey yo, we got it. We got it, dámy a pánové, máme to, je to doma, dámy a pánové, je to doma. Hitli jsme tu nejkrásnější kartu, která v tomhle setu je, kterou je Bulbasaur v AR-ku. Za mě totální overkill, ta karta je neuvěřitelně krásná, wow, až jsem se z toho opotil. Je to doma, dámy a pánové, mám mega radost. Fuu, až jsem se rozcuchal, opotil, celý jsem se pomuchlal, dobrý. Tak, Bulbíka bychom měli. Čau, kámo. Ahoj. Škoda toho centeringu, ten není úplně že 10 z 10, je tak 9 z 10, ale je krásný, ty vole, máme Bulbasaura. Já jsem to věděl. Tak ještě vytáhnu toho Squirtla a bude to geniální úplně. Frouky Alcremí. Takže bychom z jednoho booster boxu vytáhli i Squirtla a i Bulbasaura. Tyba, to by bylo krutý. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Let's go. Máme tady Fletchinga, Marill, Gossiflio, Pangoro, Eldegoss, Salazzle, Mienfu, Pangoro a EXovej Lapras. Musím říct, že tohle je našlapaný booster box. Já se tady na něj furt musím dívat. Já ho mám tady vedle sebe po pravé ruce. A já se na něj pořád musím dívat. Neuvěřitelně krásný art. Bulbíček, jak spinká, jak se nahřívá prostě na parapetu, na sluníčku. U sebe má toho Pidgeyho. Kdybychom ještě vytáhli ještě toho Squirtla a ukázali se vedle sebe, tak by to bylo epický. Máme tady Reverse Holo Eevee, Crabominable a Credily. 6 boosterů, takže pořád. Tady ještě máme šanci na toho Squirtla. Pořád tady na toho Squirtla ještě šanci máme. Dokonce mi někdo ze skupiny psal, že vytáhl fakt oba dva i Squirtla i Bulbíka z jednoho booster boxu. Takže pořád je tady Holalala. Máme tady Goldku, dámy a pánové. Máme tady Bravery Charm. Hele, dobrý. Jakože dobrý. Goldka pěkný, rozumím tomu, je to secretka, ale Bulbík mi udělal teda jakože mnohem větší radost. Ale jako pěkný, musím říct, že jako hitnout secretku je vždycky jako příjemný, ale a my chceme toho Squirtla. Tak, beru do rukou booster s Laprasem a jdeme to zkusit, ale já už mám dneska splněno, dámy a pánové, já mám takový vnitřní, takový dobrý pocit, takový hřejvej pocit, že jsme toho Bulbíka prostě hitnuli, že existuje Galpin Medicham je, že existuje, že to není jenom nějaká jako fáma, že je tady takový krásný Bulbasaur, protože jako dokud tu kartu nevidím, tak mám vždycky jako velké pochybnosti. Jediná věc, která mě mrzí, že tady ty ARka, a já rozumím tomu, proč to tak není, ale mrzí mě, že ty ARka nemají texturu, že být to karta, kde je to texturovaný art, tak by to bylo totálně boží, kdyby ten Bulbík měl tu texturku, tu strukturku, jakože bylo by to fakt nádherný, škoda, máme tady Briara a Archaludona. Jo, protože když se podíváte třeba na Alt Arty ze Sword and Shield, tak to jsou totálně boží karty, protože když se na ně podíváte s tou texturou proti světlu, jak se to odráží všechno, je to nádherný prostě, na ty karty by se člověk mohl dívat celý jeden den, prostě nádherný karty a ty ARka jsou jako pěkný, ale chybí tomu něco, takovej ten extra push, prostě dobrý, ale Tak dámy a pánové, dva boostry, necháme si Laprase nakonec a jdeme na předposlední booster. A jestli tady si dvou boosterů vytáhneme Squirtla, tak to tady celý polu benzínem a zapálím, jako budu mít radost. Máme Celebi, máme tady Ace Pack, Impidimp a Bufalant. Takže to nejspíš vypadá, že Squirtle nám zůstal do posledního boostříčku. A pokud to tak skutečně je, tak to bude jakože nejvíc epic. Jdeme se podívat na poslední booster dnešního openingu, Stellar Crown. Ale jak jsem říkal, my už dneska máme v podstatě splněno. Máme tu kartu, kterou jsme na prvním streamu, kde jsme tenhle set otevírali, netrefili. Otevřeli jsme 400 balíčků a nepadnul ani jednou a my ho dneska hitneme z prvního booster boxu. A viděl jsem tu modrou a myslel jsem si, že to je Squirtle, je Lapras. A poslední karta je Raging Bolt. Last Pack Magic se nekoná. Ale my to nejhezčí už máme. Máme Bulbasaura v AR-ku. Neuvěřitelně krásná karta.
a můj splněný sen. Takže Bulbasaur patří do albíčka, kam ho hnedka po tomhle natáčení založím a brzy si ukážeme celý moje album AR-kovej 150 jedničkových Pokémon, takže se máte, dámy a pánové, na co těšit. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte se podívat na nějaká další, máme tady toho hromady, tak ať to si jdete úplně všechno. Zároveň, pokud se vám tenhle content líbí, tak doufám, že máte dole zakliknutý odběr a zvoneček. Odkazy na všechny naše sociální sítě máte dole. Gengar, Hero Hero, Discord, Instagram, you know the drill. Dámy a pánové, díky moc a budu se těšit příště. Tady u nás, na našem The Most Legendary kanále, Nighty Skido. Tak se mějte fajn. Suf.